desátníci základní služby, kteří pomáhali vlastně tady Otovi, který měl jako nás celý ten ročník na starosti. A tohle ty desátníci, byly tam 2 světnice elévu, takže u nás byl desátník Vytlačil, na ty druhý světnici byl desátník Dittrich. A Ota ještě spal s tím desátníkem Vytlačilem na naší světnici, takže my jsme byli. Tak samozřejmě, že jako to bylo, musíte mít takhle srovnanou uniformu, měli jsme ty rakvičky, ty kufry, tohle to tam všechno, a všechno se prohlíželo. To jako, takže na to jsme my nebyli zvyklí. My samozřejmě jako, kluci měli zpestek, někdy jsme to dělali jako ZCS, když jsme něco teda udělali schválně, jak to na nás chtěli, jenomže ono se nám to vymstilo. Samozřejmě, že zpětně, když to hodnotím, tak to bylo velice dobrý, protože takové je to usměrnění. Každý byl od někud z nějaké rodiny, z nějaké vsi nebo z nějakého městečka. Ty manéry jsme měli svoje, jako z rodiny vypěstované, takže bylo potřeba, aby nás dostali do nějaké formy, aby jsme necukali doleva ani doprava, ale aby jsme byli jako vojáci. A přímo, když jsme byli přiděleni s Jardou Barachovským do oddělení popisu, jo, no popisu ne, no, to bylo oddělení terénu a oddělení toho polohopisu. Takže to byla 3oknová místnost, jako nás měl na dohled, nás měl nadporučík Košťál a s náma tam byli 2 Slováci, poručík Mikurda a poručík Kvočík. Až je tam byl mistr Žalmánek. A ten, o kterým mluvil ten kurz těch záložáků nebo těch povolání, těch déle sloužících, tak to byl Četař Forman. Četař Forman a my 2 elevové jsme se učili kreslit. Na nás dohlížel teda poručík Košťál. Samozřejmě všichni měli snahu nám pomoct, poradit. Ono někdy taky jsme si nedali říct, protože jako, a to, jak říkala tady Ota, že oslavovali pane, tak mě, když řekl kapitán Miška pane Kříž, tak jsme byli z toho celý let, protože jako 15letý kluk někdo takhle netituloval. Že? No a tak začátky samozřejmě byly těžké, protože dostat ten grif kartografický, aby jsme to dělali přesně, aby jsme se učili psát písmo, aby to opravdu vypadalo. Potom už jsme dostávali nějaké práce, tak jako víceméně na zkoušku, ale už teda se to dávalo použít při tisku map, dělali jsme nějaké izogony a takové listy. No tak nám odebrali šábry, aby jsme nemohli to, co jsme špatně udělali, aby jsme to nemohli vyškrábat a jako dělat znovu, aby ty, co nás měli na starosti, aby zjistili, v čem my vlastně chybujeme. Jo? Takže to bylo opatření, ale zase s Jardou jsme špekulovali, tak Jarda ulomil svůj kapesní nůž a dole v kotelně jsme si to na velkým brusu nabrousili a tím jsme to škrábali. No samozřejmě to vypadalo hrozně. Takže by přišel kapitán Miška, tak to prohlížel a z začátku nic a potom říká, pane Kříž, jestli se vám tady nelíbí, já to zařídím, oni nás propustějí. A potom odešel, teď všichni teda Košťál a ty, co tam byli, tak všichni říkali, Krista pána, kluci, co to děláte za blbosti, to jste si udělali ve vaší režii, my o tom vůbec nic nevíme. Tak to musíte napravit, no tak nakonec teda jsme se více povolali, ale říkám, my jsme byli vybíjáni, když jsme přišli, tak to bylo rozdělené do různých oborů činností teda zeměpisného ústavu. Do tiskárny nebo do produkce tam vlastně nešel nikdo. Do plastických map šel jeden elev, pak tam byli fotogrametři, to byl Bouška Langerberger, jo? Pak bylo Mědí Rytina, to byl Honza Pixu, Kamil Čelikovský, Jarda Popelář, Jarda Zikmund, tak ty šli do Mědí Rytiny. A Weinmann a ještě jeden ty šli do oddělení toho terénu, v Hůlovi, a my s Jardou jsme byli u Myšky. A ještě tam byl u Kašičky, ještě byli 2, tam myslím Šír a ještě tam byl někdo s ním. Když jsme rozdělili na ty pracoviště, takže my jsme záviděli třeba fotogrametrům, když nám líčili, co se tam všechno s těma těch přístrojů dělali, to ještě byly ty staré mašiny, když se točilo klíčkama, že jo, takhle různě, tak oni samozřejmě nás tam kluci pozvali.
a do Mědi Rytiny, tam jsme se taky šli podívat, co to vlastně je. Jako tu politickou situaci, jak tady veličil třeba Ota, my jsme nevnímali, nám to bylo nám po 15 letech, 16 letech, to bylo vlastně jedno, co jsme takhle z úryvku slyšeli, protože jsme museli občas teda taky škrábat brambory, tak tam chodili s náma ty vojáci, to byla ta pomocná rota, no tak to byli starí fotři už taky, takže ti nás školili v různých jiných věcech a o politice taky, ale my jsme to jako nevnímali, spíš jako přišli, měli dovolenku, tak přišli ty, co tam samozřejmě jako špicovali a jak to bylo, a co si užíval, co to má holkama takový, jak jsme měli oči vykoleny a lipali. No tak potom jako Ota se zasadil o to, aby jsme škrábali brambory zvlášť, aby jsme takhle příliš nebyli poučováni, jako ještě doma máme času dost. A taky říkal, když jsme se jako bránili, říkal, já jsem tady místo vašich rodičů a já ručím za to, abyste byli v pořádku, aby se vám nic nestalo, abyste se chovali pořádně. Tak to takhle berte, jo. Já jsem jako váš táta. Ano, byl to náš duchovní vodce, jsme říkali, jo. Takže říkám, ta politická situace, samozřejmě jsme ji vnímali, třeba ten únor, no tak samozřejmě my jsme teda jako vycházky moc neměli, ale ten únor, to byl za Racha, to s kasárem se nevycházelo, že to, co tam byla pomocná rota, takže my jsme vlastně spadali pod tu pomocnou rotu, akorát, že jsme nějak ty nástupy s tou pomocnou rotou neměli, my jsme měli zvlášť nástup a to nás vždycky cepoval tady rotný hůpí. A takhle z těch, bych jste řekl, osob důstojnického sboru, toho ústavu, vzpomínáte na nějaký, bych jste řekl, takový typický, nebo lidi, kteří vás nějak jako zaujali, nebo který mimo teda velitel ústavu to byl náčelník? Byl tady o plukovníkovi Holečkovi, tak to byl šéf teda kartografického odboru, to byl takový rozvážnej, takový příjemný, on jako měl takový to házadý chování a působil na nás tak jako, že on měl zájem o ty elevy, aby teda jako z nich něco bylo, takže on chodil na ty, jako ty kontroly, jak teda si v tom vedeme a jak s náma tam zacházejí. No takže to byl náčelník odboru. No, ten kapitán Miška, ten opravdu to byl člověk, který se o nás jako staral, i s tím kapitánem Mojžíšem, on potom byl, myslím, už majorem Mojžíš taky, ale to byl takový jako materiální zásobovač pro celý odbor. No. Takže on, třeba jsme tam měli ty kartografické pérka, tak on nám nedával úplně nový. Sebral od těch ostatních kreslí, co tam byl už jako starší, jako, tak je sebral, nabrousil a dával nám je, aby jsme na tom se zacvičovali. Takže, ale to byly dva, a potom teda Košťál, protože ten se jako zajímal a on taky, jako, ale prožil svoje, tak spíš nám jako, a to ještě potom ten, jako tady o to jmenoval ten nadporučík Vodrážka, tak ten snad nejvíc teda jako se zasazoval o to, aby prostě jsme měli ten život elevský a ne teda jako vojáci základní služby. No a pak jsme teda, jako nám mě třeba imponoval Čermín, který nás vyučoval v tom kartografickém kurzu, tu reprodukci a tohleto, tak protože to pro nás bylo úplně něco nepředstavitelného, že fotoreprodukce a takové ty věci. Tak ten, no, a i tam byl potom Kašička a podplukovník Fribord, ten byl zase... Ten byl dole v tom. Ten měl na starosti tiskárnu, reprodukci, litografie, tohlety, takže říkám, no a jinak jako, no, žili jsme takovým svým vlastním způsobem, ta komunita, teda ten první ročník, potom když přišel druhý ročník, tak to už zase trošku bylo jinak. Ročník elevu, opravdu jsme se skamarádili. Něco úplně jiného byl potom ty další ročníky, co přišli, to už bylo učňovský středisko vlastně, kde už ty měli svoji výuku plánovanou, takže teprve se pro tu profesi školili v těch kůzech. Chodili samozřejmě jako na tu praktickou výuku, chodili na pracoviště, by se tam jako ověřovali. Ale ty měli už prostě, měli svého velitele, měli svého zástupce, byl Gottwald a ten nadporučík, tam byl, jak se jmenuje,
ale ty už měli svoje osnovy, ten první ročník, to by potom mohl říkat ten plastik reměnský, protože to už ty byly staribenské, ale ten byl ještě později, tam byl, to byli už jako dřív, tam byli kluci, teda Jirka Vára, ne? No, tak ty byli taky, to byli jenom, že někteří potom šli do civilu, někteří šli jako dál, teda studovali potom třeba na akademii nebo vyšší vzdělání, no a někteří šli do těch kurzů nebo do toho učiliště, do Litoměřice nebo potom do Brna se